páteční dopoledne jsme potěšeni, že můžeme být vaším velkopátečním průvodcem. A už se trochu připravíme na události budoucí. Také se každý rok znovu a znovu učíte plést pomlásku. Máme pro vás návod spojený s procházkou. Poslechněte si dnešní příběh z Vysočiny. Dobré dopoledne s Ivanou Víznerovou. Českého rozhlasu Vysočina. Máme Velký pátek, je 29. března. Pokud ještě nemáte upletenou velikonoční pomlásku, tak pro vás máme skvělý tip, jak spojit tradici s výletem do přírody. U řeky Jihlavy, nedaleko Brancous, je potok, u kterého roste řada vrbiček. Stojí tam také dřevěný stůl s lavicemi a před ním něco, co bychom mohli nazvat třeba pomláskomat. Vydala jsem se po cyklostezce z Brancous na Dolní Smrčné a narazila jsem tady u potoka na zajímavou ceduli Upleť si pomlásku. Na té desce visí nůžky na proutky, dokonce je tady klubíčko s provázkem. Vedle stolu už na mě čeká Láďa Duba z Jihlavy. Staral jsem se tady o vrby, ty se musí každý rok seřezávat a protože tady chodili lidi a plížili se a mysleli si, že kradou, tak jsem jim chtěl dát najevo, že si ty proutky můžou vzít, že jich tolik nespotřebuji. Už cestou jsem viděla spoustu krásných ořezaných vrbiček a dokonce jsou tady nařezané na trávníku vedle toho krásného stolu s lavičkami. Já si můžu přijít, vzít si proutky a sama si tady upléct. Přesně tak, můžete přijít, posadit se, vybrat si ze sady návodů, kterou pomlásku byste chtěla, nastříhat si proutky a uplíct. Na stole jsou tady špalíčky s nápisy pomláska 6 prutů kulatá, pomláska 8 prutů klasika, tady dokonce 9 prutů tatar a nejen pomlásky, dokonce tady máte velikonoční říkanky, velikonoční koledy. Špalíček vezmu do ruky a dívám se, vytahuji, je na něm připevněný papír zalaminovaný s říkankami, takže třeba... Kdo chce všechno vědět, musí rok na vajíčku sedět. Leť vajíčko dolinu, pozdravuj moju rodinu. Máte tady hned vedle chatu, pozorujete, jestli někdo využívá toho vašeho stánku z proutky. Lidi opravdu jezdí, záleží hodně na počasí. Někdo tady stráví 10 minut, veme si proutky sebou, plete doma a někdo tady stráví celé dopoledne a děti si hrají se psem a tatínek plete pomlásku. Dnes nám trochu fouká vítr, ale je teplo, ptáci zpívají. Já si myslím, že ideální čas usednout a zkusit tu pomlásku vyrobit. Tady ze začátku, že je to docela přebraný, tak je možná lepší začít od konce. Vybereme tenké proutky, ze kterých to bude dobře a zkusíme tu klasiku z 8. Pan Duba připraví 8 proutků na štípe. Člověk by čekal, že ty nůžky tady druhý den nebudou. Ukazuje se, že lidi nejsou tak hrozní, jak si všichni myslí. Máme připravených 8 proutků. Správně se asi plete od spoda od držátka, ale mě to od malička učili, že mám plíct od vršku, od té špičky, že se to dělá lépe. Pomláska 6 prutů, pomláska 8 prutů, klasika. Takže vytahuju návod. Rozdělíme na 4 a 4 a krajní vložíme mezi 2 a 2 protilehlé a vrátíme zpátky. A už jste skoro u špičky. Blížíme se konci. Dopleteno do špičky. Ustřihneme si další kousek provázku tady v našem samoobslužném panelu. Zavážeme. Zavážeme zatím provázkem. A provázek vám potom zamaskuje pentlička, kterou vám nějaké děvče na pomlásku uváže. Tak. S radostí. Od potoka u Brancous Irena Šarounová, Český rozhlas. Jsme s vámi i na Třebíčsku. Český rozhlas Vysočina, rádio vašeho kraje. A na našich internetu.